Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno. Jdem se mrknout na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Dětský pěvecký sbor Zvonky jsem vybarvovala pastelkama Brunzil Design. Jsou to takový hodně měkoučký máslíčkový pastelky. Obrázek je z omalovánky Mnichovo hradiště. Po snad 2 letech jsem vytáhla drakologii a draka vybarvovala pastelkama Muzeum Rix, opět od Brunzílu, a nechtělo se mi tady hrát s pozadím, tak jsem vzala karát olejový pastely a po dlouhý době šablonu a jen jsem tady takhle vyobláčkovala pozadí, takže drakologie. Tady příšeru jsem vybarvovala Dervent Inktense, na pozadí jsem použila PBO Ingousty a bílý detaily jsem dolaďovala bílou Prismacolor a černou ještě vlastně, černá bílá Prisma a jinak Inktensky. Takže příšera je z omalovánky Hidden Paradise. Jen taková celkem, vždycky si myslím tady, že to bude rychlovka a ono nakonec to dá taky chvíli práce. Pastelky Avenue Mandarin a 3 vojáčci z omalovánky Empire Fashions. Další květinovou vílu jsem vybarvovala pastelkama Faber-Castell Goldfaber. Celkem mě to bavilo, tenhle obrázek, a omalovánky jsou Floral Fairies. A poslední mám tady 2 stránku, vánoční, zimní. Vzala jsem pastelky na obrázek Guanghui. Pozadí jsem dělala akvarelovýma barvama Sakura. Tady, aby to udělalo takový jako puckatej efekt, tak jsem je posolila, když zaschly, sůl jsem očistila z toho a bílý detaily sněhu i vloček tady jsou dělaný poskou. Takže městečko z omalovánky Johannes Christmas. Tak, to je všechno, co jsem tenhle týden vybarvila. Vy se mějte hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!